Ahoj, jmenuji se Naďa a vítám vás u dalšího videa. A dnešní video bude vlastně TBR na měsíc září, který teďka vlastně začal a venku je moje nejoblíbenější počasí, kdy vlastně zima, fouká, do toho snad občas začíná pršet, takže jsem úplně nadšená a spokojená. No a toto TBR video bude obsahovat takový menší překvapení pro vás a doufám, že mě v tom podpoříte a doufám, že se vám ten nápad bude líbit. První část videa budou tři knihy, které já osobně budu číst na tady ten měsíc, takže to by rýt na měsíc září. A druhá část bude další kniha a s ní spojeno překvapení pro vás. Tento měsíc se pustím vlastně do ságy Květy z půdy a říkala jsem si, že moje čtenářské schopnosti tento měsíc nebo vlastně minulý měsíc za srpen, až uvidíte ve středu wrap up, tak to určitě pochopíte, jsou takové lehce slabší, než bych si přála, takže já jsem se zvolila jenom tři knihy, které si tento měsíc chci. Tento měsíc chci přečíst a to je první díl Květy z půdy od paní Virginie Andrewsové, druhý díl Lístky ve větru a třetí díl Vykoupení ohněm. Moc se na to těším, to jste určitě mohli zaznamenat v průběhu všech mých videí. Hrozně moc na tuto ságu se těším, má pět dílů, já jsem se rozhodla, že zkusím první tři a uvidím, jak mi to půjde, uvidím, kolik na to budu mít času. Každopádně se moc na to těším, určitě mi pište dolů do komentářů, pokud mi to doporučujete, pokud ne, co se vám na těch knihách líbilo nejvíc, ale prosím bez spoileru a co se vám na těch knihách třeba nelíbilo vůbec. Každopádně toto je moje první část plán a doufám, že to budu absolutně vydřená. A druhá část vlastně tohoto videa je překvapení pro vás a svým způsobem i pro mě a další vlastně část mého TBR plánu na měsíc září. A já jsem dostala takový úžasný nápad a to, že by vlastně Book Club anebo knižní klub pokročil na lehce jinou úroveň. A to je, že bychom se jednou za měsíc v Praze, pokud jste někdo z vás v Praze, sešli a popovídali se o knížce, kterou vlastně já zvolím na ten měsíc. A nebo pak mi ve finále můžete psát své návrhy. Takže mě napadlo, že 2.10. v 16.00 bychom se mohli sejít v literární kavárně na Praze 2. Když tak vám určitě nechám dolů pod videem odkazy na tuto kavárnu a vlastně datum a upřesný čas a popovídali bychom se o Daleko od hlučecího davu od Thomasa Hardyho. Myslím si, že pro nás by to byla super zkušenost. Za prvé bych já poznala vás, jakožto lidi, kteří mě sledují, vy byste poznali mě, toho člověka, který tady stojí před kamerou a dvakrát do týdne se vám snaží udělat radost. Popovídali bychom se o knize, kterou vlastně bychom přečetli a tak dále. Dali bychom si u toho kávu a myslím si, že bychom spolu mohli strávit hrozně hezký večer, takže pokud chcete, tak mi určitě dolů pište do komentářů, pokud jste pro a nebo proti tady tomu nápadu. Pokud víte, tak dole taky pod videem máte odkazy na můj Instagram, Ask a Facebookovou stránku vlastně pro útočiště Knihomola a tam vlastně vytvořím tuto událost. Takže pokud máte zájem, určitě se tam přihlašte a určitě se stavte 2.10. Je to, myslím, že je to páté, 16.00 v literární kavárně a budeme se povídat o Daleko od hlučecího davu. Moc vám děkuji, že jste tato video byli se mnou. Myslete na to, že vás mám moc ráda. Pro ty z vás, kdo se rozhodne a odhodlá přijít vlastně na sezení literárního klubu a neboli book clubu, tak se na vás určitě a moc těším. Mějte se hezky, mám vás moc ráda. Pa, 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 pa.